Před vyprodaným hledištěm na Horním náměstí v Olomouci vystoupil José Cura. Na jeho jediném letošním koncertu ve střední Evropě mu aplaudovali téměř 3000 diváků. Tenoristu doprovázela korejská sopranistka Wonsin Lee. Jedinečná podívaná, nezapomenutelný zážitek. Shodli se po vystoupení argentinského tenoristy bez výjimky všichni návštěvníci koncertu. Co vynikající, to byl zážitok na celý život. Ano. Nebo jsme přišli dobře sem do Olomouce z Bratislavy. Nádherný, to nemá slov. Já si myslím, že by bylo fajn, kdyby se to stalo nějakým pravidlem a město třeba přidávalo takovéhle akce minimálně jednou, dvakrát ročně. Určitě by to Olomoučany potěšilo. Joseho Curu doprovodilo zhruba 60 členů Moravské filharmonie Olomouc, kteří hráli pod taktovkou argentinského dirigenta Maria de Rossi. Nebyla to ale první spolupráce Olomoucké filharmonie s tenoristou. Ten letos v rámci své sólové koncertní tour vystoupil ve střední Evropě poprvé a také naposled. Diváci už ho tak budou moci vidět zpívat jen v operách. Před 10 lety jsme shodou okolností s José Curou hráli po západní Evropě turné asi 20 koncertů. Ta tehdejší spolupráce nám velmi pomohla, že nás José Cura poznal. To trvalo zhruba rok a půl, aby jsme našli v kalendáři José Cury volné místo. Na koncertě zazněly například árie z Verdiho oper Síla osudu nebo Otelo. Nechyběla ani slavná Nessun Dorma od Giacoma Pucciniho. Argentinský tenorista se do Česka znovu vrátí za 2 měsíce, kdy vystoupí v opeře Komedianti v Českém Krumlově. Vendula Horníková, Česká televize Olomouc.